Už se nemůžu dočkat, až půjdu do školy. Čus, co je? Čau, kámo, ale nechceš jít na jedno? Ty chceš jít na jedno? No jasně, na jedno. Hele, tak jo, tak za 5 minut u mě, jo? OK. Čím se? A už nechci. Chtěl jsi jít na jedno, tak to dokonči, dělej. Nechci. Nekňuč tady a dokonči to. Řekl jsem na jedno. Tohle už je minimálně 6. Víš, co se říká, když jdeš na jedno? Minimálně 10, tak dělej, dokonči to. Ale závisí na tom všechno, dělej. Já chtěl jenom na jedno, já už nej, ne. Jak už ne? Ne, už ne. Dělej. Poslední. Ne, to se řeklo u toho minulýho, tohle ne. Teď je to jednoduchý. Dokonči to, co jsi začal, koukej, tady máš to. 2×π/tauem, no úplně jednoduchý, tak to dokončím. To je poslední. Já jsem chtěl na jedno, ale na pivo, ne na zasraný doučování. Skoro... Škola. Na to seru. Tady je. Čau. Čus, kámo. Jak je? Hele, my dneska píšeme 3 testy, viď? No. Já vůbec nic nevím, kámo, já jsem se nic neučil včera. Já jsem se učil. Ty ses učil včera? No jasně, všechno umím. Seš magor? Mám i domácí úkol hotový. Nechceš to zatáhnout, že bychom šli k nám? Ne, já jdu do školy, já už jsem připravený, já už jsem jako na odchodu. Tak jo, no. No, tak se tam uvidíme zítra, ne, zítra nic nepíšem. Tak se měj, čus, magore. Svatý školní hajzly zasyplený, smradlavý. Zechcaný všude ze strany na stranu. Jedno vrstvě jen papír, to je paráda, to si 3 vrstvy šitky se dají vydržet. Ještě k tomu voněj. Kdyby mi měl prdel vonět po konvalinkách. Jedno vrstvě. Já chci do školy. Pořádně se tam vysrat. Tak se podíváme, co máme nově na YouTube. Mám se učit nebo dívat se na videa? A tady je tak spousta zajímavých. Ne, díky. Raději knihu. Takže doufáme, že se vám video líbilo. Nezapomeňte ho sdílet, komentovat a lajkovat. A taky se můžete stavit na můj livestream, který je každý den od 19.00 na twitch.tv/medbrosplays. Odkaz najdete dole v popisu.